Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny u druhého posezónního speciálu mého let's play FIFA 17 kariéry za Wolverhampton Wanderers. A odpuste mi malou vsuvku, mistři! Yes! nemohl jsem si to odpustit. Co nás čeká a nemine v tomto speciálním díle? Už jste to asi samozřejmě mohli odtušit z názvu. Samozřejmě můžete už nyní hlasovat pro nejlepší gól roku 16-17 z prvního speciálního dílu. Hlasování stále probíhá, takže doufám, že se sejde co nejvíce hlasů. Takže pokud jste ještě neviděli to první speciální video, mrkněte. Jedná se o hlasování o nejlepší gól roku 2017, nebo respektive sezóny 16-17. Takže posílejte hlasy. No ale teď už se pojďme soustředit na toto konkrétní video. V tomto speciálním díle se podíváme na nejlepší hráče sezóny. Budete moci hlasovat o nejlepší hráče sezóny v jednotlivých kategoriích, které jsem zvolil a vybral. A budete samozřejmě moci hlasovat v každé té dané kategorii. A potom ve třetím speciálním díle dojde k velkému vyhlášení jak ankety o gól roku, tak té ankety o ty jednotlivé hráčské kategorie. Čili bude několik různých ocenění, několik různých trofejí rozdělených do kategorií a o všech budete moci rozhodnout právě vy svými hlasy v anketách. Nad tímto jsem přemýšlel hodně dlouho v průběhu sezóny. Skutečně chtěl jsem něco takového vymyslet a udělat po skončení té sezóny, nebo respektive po skončení každé sezóny. Tak nějak jsem si to přemýlal v hlavě a přemýšlel, jak k tomu přistoupit. No, byla to nakonec fuška. Stálo mě to spoustu času a spoustu práce a já věřím, že se vám to bude líbit a věřím, že se sejde co nejvíce hlasů, aby to hlasování bylo co nejprůkaznější a nejzajímavější. Nebudu to příliš dlouho zdržovat. Samozřejmě tradičně zmíním, že budete moci hlasovat v anketě, která bude v popisku videa i v komentářích, nebo respektive teď tam bude vícero těch anket pro každou tu kategorii zvlášť. Bude to v připnutém komentu nahoře, takže ho nebudete muset nikde hledat, bude hned nahoře v těch komentářích, budete tam mít ty odkazy. Tím, že tam těch odkazů bude více, tak si budete muset zřejmě rozkliknout jakoby celý ten koment, aby se vám zobrazil, abyste tam měli všechny ty odkazy a postupně si na každou kliknete a pošlete hlas. A to je v podstatě vše, co tomu musíte udělat. Já vám tedy předem strašně moc děkuji. A teďka jenom krátce ve stručnosti shrnu, které ankety budou, nebo které individuální trofeje budou vyhlášeny. Čili bude se hlasovat o nejlepšího brankáře sezóny, nejlepšího obránce sezóny, nejlepšího záložníka, nejlepšího útočníka, celkově nejlepšího hráče sezóny, také bude vyhlášen nejlepší junior, nejlepší mladíček z naší juniorky, bude také vyhlášen nejlepší střelec, nejlepší nahrávač a také hráč, který se nejvíce zlepšil v průběhu sezóny. Čili toto jsou ty kategorie, jestli jsem počítal správně, tak by jich mělo být 9. 9 tedy individuálních trofejí a o všech budete moci rozhodnout vy. Já už to tedy nebudu zdržovat, pojďme se vrhnout na kategorii číslo 1. No a první individuální trofej, na kterou se společně podíváme a kterou vy budete moci svým hlasováním rozhodnout, je nejlepší brankář sezóny 2016-2017. Tady si myslím, že to bude asi ta nejjednodušší z anket, protože tady je to více méně jasné. Samozřejmě hlasovat budete i přesto moci, nominováni budou tedy oba dva gólmani, nicméně ten výsledek se asi tady dá celkem snadno odtušit. Čili trofej pro nejlepšího brankáře, gólman samozřejmě velice důležitý post, protože nejenom, že samozřejmě může v důležitých a klíčových momentech zápasu výrazně podržet ten tým, naopak ho jakoby pustit ke dnu, tak samozřejmě je to důležitý článek i co se týče jakoby psychiky ostatních hráčů v poli, vlastně celého týmu, protože určitě se hraje mnohem lépe, pokud ti hráči mají v hlavách, že ví, že v bráně stojí jistý gólman, kvalitní gólman, který ví, že je podrží,
Čili určitě to samozřejmě potom pomůže psychice celého týmu a tím pádem je to velice důležitý post. Teď se pojďme podívat na nominované. Jak vidíte, nominováni byli Carl Eichim a Andy Lonergan. To jsou tedy dva golmani, kteří se zapojili tedy do letošní sezóny. No a nebudeme si nic nalhávat. Carl odchytal drtivou většinu utkání, měl spoustu práce v této sezóně, v lize 44 zápasů, ale celkově i v pohárech, v přátelácích dohromady 58 utkání, což je masivní porce, takže ten se skutečně nenudil a bylo z toho 19 čistých kont v lize, 24 čistých kont celkem, stal se nejlepším golmanem Championship, to už samo o sobě něco vypovídá. Takže tolik Carl. Co se týče Andyho, tak Andy nastoupil ke třem utkáním a i v těch, do kterých nastoupil, se mu příliš nevedlo, takže tady to hlasování asi bude jednoznačné, ale samozřejmě bylo potřeba vyhlásit i tuto anketu trofej nejlepšího golmana našeho týmu v této sezóně. Čili tolik trofej číslo 1 nejlepší golman sezóny a nominování Carl Eichim a Andy Lonergan, takže můžete hlasovat. Teď už se pojďme podívat na trofej číslo 2. A trofej číslo 2, jak vidíte, je o nejlepšího obránce sezóny 16-17. Tady už budeme mít samozřejmě více nominovaných, než tomu bylo v případě golmanu, samozřejmě. Čili pojďme se na to vrhnout. Nejobránce, samozřejmě, také důležitý post. Ti mnohdy odvádějí takovou černou práci, která není tolik vidět, protože samozřejmě více na očích jsou teda útočníci, kteří střílejí jeden gól za druhým a podobně. Nicméně bez dobrých obránců to moc daleko nedotáhnete. Takže i oni jsou vele důležitou součástí každého týmu. No a pojďme se podívat tedy na nominované. Nominováni byli pravý obránce Mason Holgate, střední obránci Carter Vickers, Reese Oxford, Dominic Iorfa, Danny Bath a levý obránce Elmir Nabiullin. Tolik tedy šestice nominovaných, kteří se dostali do té volby o nejobránce roku 16-17. Těch hráčů tam samozřejmě v obraně naskočilo více, ale toto jsou ti, kteří byli nominováni, kteří se nejvíce zasloužili o to, aby se mohli ucházet o tuto trofej. Dámy a pánové, Mason Holgate, hráč, kterého jsme koupili před začátkem sezóny, odehrál slušnou porci zápasů. Myslím si, že předváděl solidní výkony na té pravé straně. Z začátku mu trošičku trvalo, než se do toho dostal. Bylo tam nějakých pár chybek, ale postupně získával na jistotě podle mě a odváděl solidní výkony. Celkem nastoupil k 33 utkáním, velice solidní průměrné hodnocení. Měl i dokonce jeden gól i dvě asistence, čili přispěl i tímto. Tolik tedy Mason Holgate. Potom tam máme na řadě Camerona Cartera Vickerse, který k nám přišel v polovině sezóny v tom zimním přestupovém okně a okamžitě se zapojil skvěle do hry a předváděl skvělé výkony, které jsem od něj, abych pravdu řekl, nečekal. Celkem odehrál 19 utkání, nevstřel ani gól, nemá ani asistenci, nicméně má vysoké průměrné hodnocení a byl velice spolehlivý v té obraně a myslím si, že s ním budeme moci počítat do dalších sezon jako s velice důležitým obráncem. Tolik tedy stoper Cameron Carter-Vickers, poté samozřejmě Reese Oxford, který utrpěl v průběhu sezóny poměrně těžké zranění, které ho vyřadilo na delší dobu ze hry, ale i přesto stihl odehrát 21 utkání, skvělé průměrné hodnocení, opravdu předváděl velice, velice dobré výkony, přišel k nám z West Hamu United a také jako Carter-Vickers i on bude důležitou součástí naší obrany pro další sezóny. A věřím, že se bude i nadále zlepšovat. Ani on si nepřipsal gól, ani asistenci, ale to není to, co od obránců čekáte a co od obránců potřebujete. Tedy Reese Oxford a dále tady máme Dominika Iorfu.
který může hrát na pravé straně i na stoperu. Ten nastoupil k 34 utkáním, povedlo se mu jak v lize, tak v pohárech nastřádat 2 góly, 3 asistence, takže se zapojil tímto i do ofenzívy. Solidní průměrné hodnocení, podával stabilní, kvalitní výkony, občas chybičky, ale většinou ty jeho výkony byly velice dobré. Trošičku nám tam k konci sezony trucoval a nechtěl podepsat novou smlouvu, ale nakonec si to v hlavě ujasnil a rozhodl se v týmu zůstat. A tolik tady Dominik Iorfa. A potom tam ještě máme samozřejmě Daniho Bata. Odehrál většinu utkání jako kapitán týmu. Je to dlouholetý hráč Wolverhamptonu Wanderers. Odehrál toho tady dost i v této sezóně a myslím si, že podával solidní, stabilní výkony. Nastoupil k 35 utkáním, povedlo se mu střelit i jeden gól a stal se takovým, řekněme, vůdcem týmu. Každopádně tolik tedy Danny Bat. A teď už levá obrana Elmir Nabiullin, jedna z našich prvních posil v této sezóně a myslím si, že skvělých posil. Odehrál, myslím, spoustu skvělých utkání na té levé straně obrany. A přišel k nám tedy z Rubin Kazaně, odehrál 34 utkání, povedl se mu střelit jednu branku a jednu asistenci a předváděl velice, velice dobré výkony a spolehlivé výkony. Hodně podporoval i útok, což se samozřejmě od krajního obránce očekává a v tomto byl Nabiullin skvělý, ale zastával si i své defenzivní činnosti. Tolik tedy k nominovaným na nejlepšího obránce, takže zde máte 6 nominovaných a puste se samozřejmě do hlasování. Tolik tedy k anketě o nejlepšího obránce sezóny 16-17 a teď pojďme přejít na trofej číslo 3. No a třetí trofej bude samozřejmě nejlepší záložník sezóny 16-17. Tady se nám sejde nominovaných trošku více, protože těch hráčů se nám tam protočilo dost, ale vybral jsem jenom takových, řekněme, 8 dle mého názoru nejvýraznějších, nejdůležitějších a pojďme se na ně tedy mrknout. Zde vidíte tedy nominované pro nejlepšího záložníka sezóny. Dave Edwards, Abdelkader Emir, Timothy Fosu-Mensah, Helder Costa, Venca Černý, Prince Onyange, Simon Moses a Christian Pulisic. Všichni se, myslím si, že větší měrou zasloužili o ten titul. Každý přispěl, každý trošku jiným způsobem. Máme tady samozřejmě krajní záložníky, tak i střední defenzivní a ofenzivní záložníky, čili je to jakoby každý z nich se zasloužil trošku jiným způsobem. U některých šlo o útočné věci, u některých o vyloženě defenzivní, u některých defenzivní, ofenzivní, čili máte z čeho vybírat. Myslím si, že tohle bude jedna z těch nejtěžších anket, jedna z těch trofejí, kde zvolit vítěze bude velice obtížné, takže jsem zvědav na vaše hlasování. Dave Edwards, hráč, který za nás odehrál první polovinu sezóny, ale předtím spoustu sezón ještě dříve, dlouholetý hráč Wolves, který i v této sezóně předváděl velice dobré výkony a jak v ofenzívě, tak v defenzívě. V polovině sezóny jsme ho museli prodat, protože už se dostával do věku, kdy ve FIFA by se hodně, hodně zhoršoval a pokud jsme měli tu nabídku a mohli jsme za něj získat nějaké ty peníze, ještě pokud to šlo, tak bylo potřeba to vyřešit. Čili tolik tedy Dave Edwards, Abdelkader Emir, mladík, kterého jsme koupili před začátkem sezóny, především hrál ve středu zálohy i klasicky i jako podrod, jakoby ofenzivní záložník, to až většinou v průběhu sezóny v té druhé polovině. Nicméně i on podával velice dobré výkony, nastřádal celkem 35 utkání, povedlo se mu vstřelit 3 góly a 7 asistencí. Myslím si, že dobře podporoval útok, občas se zapojil i do té defenzívy, ale především ho zdobily tedy solidní přihrávky a podpora spoluhráčů než nějaké zakončování. Nicméně Abdelkader Emir
a přestože začal hrát v pouhých 17 letech, tak odváděl, myslím si, velice dobré výkony. Další pán na holení je Timothy Fosu-Mensah, hráč, který u nás byl na hostování z Manchesteru United, ale povedlo se mi do té smlouvy dát i opci na pozdější možný nákup a ten jsem také uplatnil, jak si jistě pamatujete, protože tohle bude hráč, který bude v Premier League velice důležitý. Je to perfektní defenzivní záložník, který skutečně vybojoval v průběhu sezony neskutečnou porcí míčů. Odehrál 34 utkání, vstřelil 3 góly, a nahrál na 8 gólů, čili 8 asistencí a solidní průměrné hodnocení. I on je mladý a ještě se bude hodně zlepšovat, ale už teď je velice důležitou a nedílnou součástí naší zálohy. Tolik tedy Timothy Fosu-Mensah, potom tam máme Heldera Kostu, hráč, který byl u nás na hostování z Benfiky Lisabon. Ve skutečnosti ho Wolves podepsali natrvalo, nicméně mně se to nepodařilo a Helder Costa se vrátil zpět do Benfiky, nicméně byl velice důležitý pro náš tým v této sezóně, odváděl solidní výkony, vstřelil i rozumnou porci gólů, takže zapojil se i tímto způsobem. Celkem tedy 37 utkání, 7 gólů, 5 asistencí celkově a většinou solidní výkony. Zdobila ho velká rychlost, a dobrá kontrola a držení míče. Ty jeho průniky po křídle byly důležité, čili tolik Helder Costa a pravý křídelník. Potom tam máme Vencu Černého, ten alternoval na levé i na pravé straně. Občas zazářil, občas ty jeho výkony byly horší, takže tam u něj jsme mohli vidět výkyvy. Uvidíme, jak bude pokračovat dále. Čili Venca Černý, levé křídlo, 35 utkání, 1 gól a 7 asistencí. Potom Prince Onyange, další defenzivní štít v naší sestavě. Ten nastoupil k 24 utkáním, vstřelil 6 gólů a většinou krásné góly. Přidal k tomu 2 asistence, ale především ho tedy zdobila dobrá defenzíva a dobré napadání a zbavoval soupeře míče. To je především jeho job. Potom Simon Moses, naše posila v zimním přestupovém okně, který okamžitě poté, co nastoupil na hřiště, tak byl důležitý a podával skvělé výkony. I přestože odehrál jenom 18 utkání, tak se mu povedlo nastřílet 5 gólů a získat 4 asistence, takže přispěl výraznou měrou k té skvělé druhé polovině sezóny a k zisku titulu a k té naší dlouhé cestě FA Cupem, čili Moses Simon. No a poslední nominovaný záložník Christian Pulisic, pravé křídlo, také přišel spolu s Mousesem v tom zimním přestupovém období a také jako on, i přestože nastoupil jenom k omezenějšímu počtu utkání, tak byl velice důležitý. 14 utkání, 6 gólů, 1 asistence, skvělé průniky po křídle, velice dobrá kontrola míče a dribbling, dobré přihrávky, čili velice důležitý hráč i on tedy. Tolik tedy 8 nominovaných na nejlepšího záložníka sezóny, jak jsem zmínil, bude to skutečně asi jedna z nejtěžších anket, takže jsem zvědav na vaše hlasy a uvidíme. Teď se pojďme vrhnout na čtvrtou trofej a tou bude hlasování pro nejlepšího útočníka sezóny 16-17. Nominováni budou tito 4 hráči. Bright Enobakare, Connor Chaplin, Noah Adiko a John Daddy Bodvarsson. Toto jsou 4 nejvýraznější útočníci, kteří nastoupili na hrotu a kteří vstříleli branky. Začneme tedy Brightem. Bright, mladíček, který trošku alternoval mezi, řekněme, tou ofenzivnější zálohou, tím podhrotem a hrotem. Myslím si, že byl velice dobrý na obou postech, ale musel jsem ho zvolit do ankety pouze do jedné, takže jsem ho šoupil mezi útočníky, protože si myslím, že to je místo, kde se asi bude cítit nejlépe. Čili Bright Enobakare, ofenzivní záložník, útočník, 27 zápasů, 8 gólů, 4 asistence, čili solidní porce gólů. A i on byl důležitý, myslím si, že podával celkem stabilní výkony na to, kolik mu je let. Takže tolik tedy Bright Enobakare, potom Connor Chaplin, jedna z našich prvních posil v této sezóně a
myslím si, že velice, velice důležitý hráč v této sezóně. Nastoupil k 36 utkáním, vstřelil 14 gólů, nastřádal 10 asistencí, a velice solidní průměrné hodnocení a odváděl takovou, řekněme, všestrannou práci na tom hrotu, protože nejenom, že zakončoval a střílel dost gólů, tak také často vybojovával míče a předával ty míče svým spoluhráčům a asistoval na spoustu gólů. Takže takový všestranný útočník a velice důležitý pro naši budoucnost. Tolik tedy Connor Chaplin. Pak už samozřejmě Nouha Dikouš Diko, který nastoupil také k solidní porci utkání. Bohužel vlivem několika zranění to bylo omezenější, než by si přál, než bychom si my všichni přáli. Ale i přesto, že nenastoupil ke všem utkáním, tak se mu povedlo v 33 utkáních nastřádat 21 gólů a 6 asistencí, 14 gólů bylo v lize a potom 7 gólů v FA Cupu, čili 33 utkání, 21 gólů, takže skvělá porce a to je přesně to, co od útočníka potřebujete, aby střílel ty góly, aby rozhodoval utkání a to přesně Dikouš v této sezóně předváděl. Ho zdobí samozřejmě především jeho mršnost, jeho rychlost a myslím si, že to je postrach, nebo byl to postrach všech obránců Championship. No a poslední nominovaný je John Dalibor Varson, hráč, který odešel v zimním přestupovém období, ale v té první polovině sezóny byl také důležitý, nazbíral relativně solidní porci gólů a jakoby nebýt toho, že jsem skutečně chtěl získat Pulisiče a tak by možná zůstal v týmu, ale říkal jsem si, že to je v tu chvíli nejlepší krok pro mě a čas ukáže, jestli jsem měl pravdu nebo ne, ale i on se tedy v této sezóně zasloužil o spoustu bodů, čili se částečně podepsal na tom titulu. Tedy John Dalibor Varson, poslední z nominovaných útočníků a vy můžete hlasovat. Jsem zvědav na vaše hlasy, tolik tedy k anketě o nejlepšího útočníka roku 16-17. Pojďme se vrhnout na další trofej a tou bude trofej pro nejlepšího juniora této sezóny. Čili nominováni byli tito hráči. Tito čtyři hráči, Rafael Ansaldi, Joel Bennett, Jay Harris a Wright. Čili máme tady defenzivního záložníka Ansaldiho, ofenzivního záložníka Beneta, máme tady útočníka Harrise a levého obránce Wrighta, čili taková směska. Všichni nastoupili k relativně solidní porci utkání na to, jak mladí skutečně jsou, vzhledem k tomu, že i to byl jeden z cílů našeho vedení, abychom zapojovali ty naše odchovance, ty naše juniory do Ačka, tak jsem také činil. Čili Ansaldi, Bennett, Harris, Wright. Ansaldi i přesto, že zatím ještě ty jeho defenzivní vlastnosti nejsou tak dobré a bude potřebovat se zlepšovat, tak mě překvapil a odváděl v defenzivě dobrou práci. Joel Bennett také v ofenzivě se vůbec nestratil, překvapilo mě i jeho schopnost vybojovávat míče, to se mu dařilo poměrně často. Harris zatím ještě neměl tolik možností nás přesvědčit o tom, jaký z něho bude v budoucnu útočník, ale v těch zápasech, kde nastoupil, se myslím příliš nestratil, takže uvidíme. Wright potom poměrně často naskakoval na té levé straně obrany a myslím si, že předváděl solidní výkony. Tolik tedy nominování na nejlepšího juniora sezóny 16-17 a posílejte své hlasy. Teď tady bude samozřejmě řekněme ta nejdůležitější anketa a je to anketa o nejlepšího hráče, o celkově nejlepšího hráče sezóny. Tady to bude samozřejmě také celkem obtížné a tady tato anketa bude trošičku přísnější v tom, kdo se do té nominace mohl dostat, protože jsem si říkal, že skutečně nejlepším hráčem by měl být někdo, kdo nastoupil ideálně k co největšímu množství utkání, tím pádem byl jakoby nejdůležitější pro ten tým. Čili do nominace se dostali hráči, kteří odehrali alespoň 20 utkání v lize. I přesto se do nominace vešlo 8 velice dobrých, velice důležitých hráčů a zde se na ně můžete podívat.
tady už je ta osmička, ze které budete moci volit o nejlepšího hráče sezóny. Je to samozřejmě golman Carl Eichim, pravý obránce Mason Holgate, Dominic Iorfa, útočník Connor Chaplin, záložník Abdelkader Emir, Helder Costa, Timothy Fosu-Mensah, útočník Dikouš, obránce Danny Bath a levý obránce Elmir Nabiulin. O všech jsme si už řekli v podstatě své v těch předchozích anketách, takže teď už to nebudu nějak opakovat. No a zvolte, koho si myslíte, zvolte toho, kdo si myslíte, že si nejvíce zaslouží tu trofej pro nejlepšího hráče sezóny. Myslím si, že mám nějaké tipy, ale myslím si, že to nebude tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. A jak jsem zmiňoval několikrát, každý post je velice důležitý od brány přes obránce, zálohu až po útok, takže každý se svým způsobem zasloužil o ten titul a jsem zvědav na vaše hlasy. Čili nejhráč sezóny 2016-2017, zde poslední pohled na těch 8 nominovaných a pojďme se přesunout dále. Teď tady máme trofej pro hráče, který se nejvíce zlepšil v průběhu sezóny. A tohle bude první z trofejí, kde už nebudete moci hlasovat, protože tam jakoby je to podepřeno jasnými fakty, který hráč se nejvíce zlepšil. Ti bystřejší z vás ty následující 3 trofeje mohli už vypozorovat v těch posledních dílech, nicméně vyhlásíme je až společně s ostatními trofejemi v tom 3. speciálním díle, čili zatím to neprozradím, takže zde ještě trofej pro hráče, který se nejvíce zlepšil v průběhu sezóny. Další trofej na řadě je trofej pro nejlepšího střelce sezóny. Tam také je to jasně dáno, kdo tuto trofej získá, ale odhalíme si to až v následujícím díle, čili nejlepší střelec sezóny. No a poté ještě poslední trofej bude pro nejlepšího nahrávače sezóny a tam je to také samozřejmě jasně dáno podle statistik, čili i nejlepšího nahrávače si omrkneme až v tom videu, kdy budou vyhlášeny i ty ostatní trofeje. Čili nejnahrávač, poslední trofej v tomto díle, poslední trofej, která bude udělena před začátkem nové sezóny. No a to je tedy vše, dámy a pánové. Všechny kategorie máme za sebou, viděli jste všechny nominované a teď máte samozřejmě možnost hlasovat. Zvažte to, některé ty kategorie budou trošičku jednodušší na hlasování, některé budou určitě velice obtížné, ale věřím, že budete hlasovat podle svého vlastního úsudku, podle vašeho nejlepšího vědomí a svědomí. A skutečně ty trofeje získají ti hráči, kteří si je nejvíce zasloužili. Předem vám ještě jednou musím strašně moc poděkovat za vaše hlasy. Předpokládám, že to bude chtít trošičku času, aby se nazbíralo rozumné množství těch hlasů, takže nebude to hned, to vyhlášení ve čtvrtek, ale bude tam buď ten jeden fifový den pauza a vyhlášení bude v sobotu, nebo možná na ten volný den vymyslím nějaké další video z Fifi, které se třeba nebude týkat přímo Let's Play, protože pokračovat a rozjet Premier League, tu druhou sezónu, chci až po vyhlášení výsledků těch anket, takže to ještě uvidíme. Nicméně chci, abyste prostě měli rozumné množství času pro ty hlasy, což není problém u Gólu roku, protože ten byl vyhlášen už před pár dny, ale nechci, aby na toto hlasování pro ty nejhráče jste měli jenom třeba půl dne, den a potom už bych musel natáčet, takže jakoby uzavřít tu anketu, takže těch dnů tam bude více, takže předpokládám, že asi minimálně jeden ten fifový den, čili pravděpodobně čtvrtek nebo možná i sobota, budou buď volné, nebo tam bude jiné video, a aby skutečně to dávalo smysl. Je to jednou za sezónu, je to myslím důležitá a zajímavá záležitost, tak ať je průkazná a ať to dopadne jak nejlépe může. Každopádně to bude vše z tohoto videa. Já vám mnohokrát vám děkuji za tipy, mnohokrát vám děkuji za vaši přízeň, za vaše komenty. Pište cokoliv vás napadne, ptejte se,
na cokoliv chcete, víte, že strašně rád vám všem odpovím na cokoliv, takže pište, pište, ptejte se, no a především hlasujte. Hlasujte a již brzy se dočkáte výsledku hlasování, takže na to se samozřejmě těším a věřím, že vy také, takže nezapomeňte omrknout i třetí speciální posezónní video, které se brzy objeví a tam samozřejmě se podíváme na výsledky, jak hlasování o nejlepší gól sezóny, tak vyhlášení těch anket, těch individuálních trofejí pro hráče. Já vám tady ještě jednou mnohokrát děkuji, loučím se, mějte se všichni hezky, no a brzy zase u dalšího videa, naviděnou, naslyšenou.